Kačko, tak jak jsi užila celý turnaj? Turnaj jsem si užila moc. Prošla jsi katem, minulý rok ti to o jednu ránu uteklo, teďka to prošla úplně v pohodě. Minulý rok to bylo hodně bolestivý, ale dá se říct, že jsem udělala hodně změn, hlavně třeba jedna z nich, že jsem začala pracovat a musím říct, že mě to hodně pomohlo se psychicky odprostit od nějakého tlaku na výsledek a peníze a všechno, co se týče tady. Já jsem tě tady sledovala, tak opravdu jsem působila na mě hrozně klidně a strašně v pohodě. Klidná jsem byla, velkou zásluhu na tom měla hra Stýčka, vlastně tím, že jsem si našla takový svůj styl odpalování Stýčka s driverem a s dalšíma ranama, tak mi to dalo hodně velkou sebedůvěru. V podstatě jsem vůbec nekazila Stýčka ani ve hře. Dá se říct, že ta hra byla téměř bezchybná. Stýčka ke greenu, bohužel na těch greenech už to bylo horší a tam jsem se hodně trápila. A je to velká škoda, protože ten výsledek by byl o hodně lepší. Je pravda, že to mluví samo o sobě, protože říká to vlastně Klára, Páťa i ty, že trošičku se trápil na greenech, jinak že hra byla v pořádku. No, to tak někdy je. Nevím, prostě. To tak někdy je, prostě je to golf, ale jako za mě greeny byly super, celkově hřiště bylo skvěle připravený, celkově zázemí, prostě strašně velký dík patří tady všem dobrovolníkům a všem lidem, co se podíleli na organizaci vlastně tady toho turnaje, hlavně taky panu Koželohovi, že jo, bez něj bychom tady v podstatě nikdo z nás nebyl, takže. Ty hraješ hlavně na letasce, tak jaký je tvůj další program teďka po Berounu? No, já bych ani neřekla, že hraju hlavně na Let Access C, já už spíš hraju tak jenom podle toho, co se hraje v Česku, takže spíš na té české půdě hraju a ono je to hodně těžký z toho finančního pohledu. Accesska to v podstatě prostě musíte končit po každý do 10. místa, abyste si vůbec zaplatil turnaj, takže já už jsem to trošku zhodnotila jinak a prostě hraju jenom ty turné, které se mi vyplatí, no, takže. Každopádně moc gratuluju k dobrému výsledku a držím palce dál. Moc krát děkuju.